Zdravím všechny a vítám vás u recenze tanku Panzer 4 Schmalturm. Fajit to, čtu správně. Uh, Panzer 4S, což je uh, střední německý uh, tank šesté úrovně. Je to prémiový tank. Uh, já jsem tenhle, ten tank uh, upřímně ani nevím, jak získal. Myslím si, že. A, ah, už vím. Uh, byl <coughs> v eventu před. Uh... Minulý Vánoce. Minulý Vánoce byl v eventu, pokud se nepletu. Tam šel získat, šel získat myslím, že i předtím, ale nám nejmenší párů jak. Ten ten tank moc ani nepotkáte, není nějak extra moc hranej, není nějak jako extra zajímavý dá se říci i když myslím si, že mě docela jako baví. Je v vcelku zábavnej, určitě vám něco vydělá a... Další jako tank Tier 6 do garáže se vždycky hodí. Uh, netuším, jakoby, jestli se dal někdy koupit, jestli se vůbec teď opravdu netuším, jak se dá získat, jak se dá získat jiným způsobem, než tím, že byl v tom eventu. Uh, nicméně, uh, to je fuk. Tenhle ten tank, uh, vlastně, když se přesuneme na pancíř nebo na nějaký ty uh, čísla toho pancíře, tak máme 950 HP v základu, což si myslím, že na Uh, střední tank uh, šestý úrovně uh, není nějak extra strašný ani něco extra uh, nemáme absolutně žádný pancíř, máme pancíř v podstatě jenom tady ten, ten jakoby mantlet nicméně všude jinde vás probijou samozřejmě tady to vodingáte, nicméně spodní plát tohleto, nebo vlastně podvozek, tak celkově, prostě to je absolutní papír. Tady ten tank probijete, tady nemá smysl vůbec tu věž řešit, prostě rovnou do spodku, máte vyřešeno, ten tank opravdu nemá pancíř. Uh, na běži píšou 120 mm, nicméně, myslím si, že tam to jako probijete úplně v pohodě, protože 120 mm není nic moc extra. Uh, takže pancíř to v podstatě nemá absolutně žádný. Když se přesuneme na uh, dělo, tak máme vlastně 2200 dpm, -ko což si myslím, že je docela dost slušný. Máme 4,4 sekundy reload s nabijákem a se žrádlama a se 160 alfou s půrbojností na základním AP 150 mm, což si myslím, že je velice dobrý a to DPMko, ta rychlopalka, z toho dělá velice zajímavý stroj. Ukážu vám replaye, ve kterých to vlastně bude vidět úplně jasně a v jednom úplně jasně budu stát na jednom místě, jenom se točit kolem sebe a uvidíte, jak tam prostě krásně budu kropit. Na, na goldu potom je nějakých 190, něco přes 190 mm s alfou nějakých 100, 135, což už je trošku samozřejmě menší než 160. Nicméně, samozřejmě pokud potřebujete, tak můžete nabít ten gold, nicméně myslím si, že nebude skoro vůbec třeba opravdu. 150 mm je dostatečně velká průbojnost na týr 6 metko. Vlastně můžete maximálně do sedmiček, takže tam bych v tom tom neviděl absolutně jako nějaký velký problém. Máte 20 mm na hečku, což není nějak extra moc, nicméně jsme v nižších týrech, takže tady opravdu ty zadky těch tanků a tak dále, takže H tady klasicky není nějak něco extra průbojnost, není nějak extra velký poškození s tím, úplně klasický Ečko, jaký, jako jakýkoliv jinýho tanku. Má to docela přesný dělo, má to vlastně čas zamíření 3,2 vteřiny a rozptyl to má 0,317, což je v pohodě, určitě ten tank je dostatečně přesný. myslím si, že s tím dokážete úplně v pohodě střílet. Ty APčka, pokud je trošku delší vzdálenost, tak mají trošku problém s tím, že lítají pomalejš, nicméně to jako Blízko není žádná čtyřkilometrová hra nebo čtyřkilometrová mapa. Tam není žádná, takže tam bych neviděl v tom problém. Uh... Dá se s tím trefovat, jenom říkám, že trošku pomalejší to je. Máme 10 stupňů deprese, což si myslím, že je jako je velice dobrý a taky logický. Za prvé to Němec a za, za druhý tady má dostatečný, dostatečný, prostor na to, aby sklopil. Takže 10 stupňů deprese je určitě super věc, kterou určitě využijete. Jestli z těch 120, metrů na, 120 mm na věži, nicméně pokud samozřejmě vyjedete v Halldownu a píknete třeba takhle, ono to už nejde níž dolů, ale prostě píknete jenom tou věží, tak nějak, pokud vás třeba trefí sem, tak vás, jak jsem říkal, podinga, jo, a 120 mm, není úplně málo zase, jo, není to úplně kompletně papírový tank, ten spodní plát ano, tohle to taky, ale pokud třeba byste byli v tom haldavnu a jenom píkli trošku, tak třeba děla, které mají menší průbojnost, by vás mohli v pohodě podingat, po, po případě pokud se nějak líp natočíte, takže... Mohli byste podingat, nicméně ne, vůbec na to nespolíhejte, jen tak to je jen takový bonus, že byste mohli, mohli odrazit. E, potom to má vlastně 33 průměrny, průměrnou rychlost a 44 maximální, 18 chování. E, pohyblivost je úplně v pohodě, má to dostatečně rychlé otáčení podvozku, pohyblivost je taky v pohodě, neviděl bych v absolutně žádný problém. E, když to rozjedete z kopce, není to zase nějak jako extra rychlý, nicméně je to blicko, je to úplně jedno, tady fakt prostě i pomalý tanky si zahrajou, to prostě není vodko, kde než se někam dohrabete, tak cípnete, teda chcípnete, tak si nenastřílíte, tak vychcípá celý tým, nebo uh, ho rychle přejdou, tady bych to vůbec neřešil, ta průměrná rychlost je suprová, ta maximálně trošku pomalejší, ale tak co se dá dělat. Uh, klasicky tady vozím vlastně Díky tomu, aby vlastně jsem dosáhnul vyššího výkonu a tak, tak tady vozím opičí kapky, více učelák a adrenalin, dvožrádla, palivo jako vždycky. Uh, mám tady docela dost těch goldů, nicméně má to docela dost munice, takže bych to neřešil. 35 APček vám absolutně bude, bude stačit. Pokud se nepletu, já jsem asi nevystřelil ani jeden gold, možná jeden uh, v replay, který uvidíte, nebo dva replay, který uvidíte, tak uh, tam bych to za stolik, uh, za stolik uh, jako nějak neřešil tohle, kolik tam je té munice a, a, tak. No, mrkneme se teda na ten, na ten, na ty replay. Mám tady připraveny teda dva. Jeden bude z Oázy a druhý bude uh, z nový mapy Yukon, který jsem hral úplně poprvé v životě. Takže se na to vrhneme. Mrknem se asi první na tu oázu. Uh, je to teda v sedmičkách, nebo jsou dvě sedmičky, nějaký šestky. Uh, já jsem tady trošku afko, a myslím, že to načetl trošku později, že já jsem uh, dělal něco ve Windowsech a potom jsem se přepnu zpátky do hry. Uh, co se teda je? všichni jedeme tury. takže já tam trošku posunu, ale není nic moc zajímavého. A za chvilku se dostaneme uh, na pozici, uh, kde vlastně budu operovat celou dobu. Tady jsem myslel, že bych na toho Tankensteina mohl, nicméně ten Tankenstein za prvý zajel, za druhý bych teda není neviděl a za třetí stejně ten tanky je vancerovaný jako svině takže, takže to bych tolik neřešil. Ten tank musíte hrát hodně opatrně, protože, jak říkám, nemáte za stolik HPček, nebo takhle máte do HP, nemáte takový pancíř, takže opravdu tam stačí, aby vás, aby prostě dal fokus nějaký čtyřstovkový tanky a jste v celku v hajzlu. Tady Tandr, bohužel jsem dostal tam spouště. tady Tandr vidím, že to není nějaký extra jako nějaký hbitý hráč, tady bohužel už jsem uh, tu ránu nestihl, uh, nicméně, nicméně nevypadá to jako, že by to byl nějaký extra dobrý hráč. Su Psylonku nezajímá, že tady prostě se fajtí, uh, takže tam prostě švihnu další ránu a jak říkám, říkal jsem, prostě ten tank mi ne nebo ten člověk nebo ten hráč prostě tak mi nepřišel na to, že by byl nějaký úplně uh, jako OK nebo ne OK, ale prostě tam nějaký jako, že by měl rychlý vnímání, rychlý smysly takže uh, jsem tady na no, píknul a čekal jsem, prosím, doufal jsem, že mě minuje snad jako tam, samozřejmě šance, že mě trefil a uh, trefil byla, uh, takže, takže tak. No a vidíte, že já jsem v podstatě na této tý části, tady jsem teda střel, myslel jsem, že jsem ho treknul, on už tam mířil, mířil na enemáka, tady teda tohle, tady škoda, škoda této tý ran. na LTTBčko, no a fruce ruce koukám kolem sebe, co se tady děje, tady myslím, že přijde, jo, pěkně tady přijde ráno, myslím, že už jsem zase minul, a tady teda čekám, tady, bohužel, tady tohle to se minul, mohl být mrtvej, bohužel nevadí. A tamhle teda Tankenstein vystřelil, já jsem si říkal, abych ho na mohl píknout, nicméně si všiml jsem si, že nás tady bude začínat, začínat, pušovat Arl. Já jsem teda to rychle otočil, ta otáčení věže je trošku pomalejší, nicméně vidíte to, to DPM, prostě 4,4 je fakt neskutečný randál a tady ho prostě beru. Tady myslím, že jsem chtěl, jo, tak to nebylo ani Goldem, tak to, se, to bylo zrovna to, co jsem myslel, že na jenom zkusím snapshot na kopulku, nicméně, jo, nestih sem, tady sem nestihl jsem, tady jsem nestihl, No a tady už najíždí Tankenstein, kde já jsem v podstatě nemohl nic dělat. Tady už prostě nás najíždí, jak jsem si prostě řekl, ale musím tam vyřešit. Ten je krásný high roll za 455. No a já jsem mu dal dvě rány. No a tamhle jsem si všiml pozdě Krmaxe, Maxe, teda mě sklopil a dopnul mě. Není to žádná extra zajímavá hra, uh, myslím si, že tam tady jsem chtěl ukázat čistě jenom, jak to dokáže opravdu jenom tím DPMkem opravdu uh, vládnout, samozřejmě tady to prostě byla úplně jiná hra, než měla prostě bejt, měli jsme prostě jet s těma metkama tadyhle, nebo s tím lightem, uh, jsme měli prostě jet plus nějaký terečku prostě do té pouště, neměli jsme prostě jezdit všichni semle, tady jsme se prostě sekli, někdo jsme měl protlačit, Scénář mohl být jiný, nicméně tady v té bitvě jsem chtěl opravdu ukázat, jak to dokáže uh, být vražedný, protože uh, opravdu jako tam to DPM, -ko to má fakt dobrý, to 4,4 vteřiny, 160 alfa je docela pěkný, plus když dáte adrenalin, tak jako to nabíjí fakt chviličku a dokážete ty, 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 nepřátelé hodně rozsekat. Je to teda 1761 poškození, viděl jsem nějaký kredity, premium účet bohužel už nemám, s ním by to bylo samozřejmě něco víc, byla to samozřejmě prohrát, takže to se taky musí brát v potaz, nevystřelil jsem ani jeden gol, vidíte, že to absolutně nebylo třeba. Uh, Tankenstein v celku v ozovkách byl lehce v sidescrapu, když tam proti mě jel, samozřejmě to byl takový uh, jinčí úhel, nicméně ten tank je celkově takový dost hodně panceřovaný a i tohle by prostě pro nějaký uh, tanky s menší penetrací mohl být problém, nicméně nevadí. Vidíte, že Tankenstein si nastřel, nastřel ze všech nejvíc. Uh, šikovný chlapec, no a vidíte, že prostě ten náš tým uh, za toho tolik moc neudělal, Háčko se tady tři rány, Thunder se tu dal jedna půl rány, Susto MK to se nedal ani jednu, Thunder, který má 4 stal, 170, Arl taky nic moc, jeho, že to nezahrali moc, že to spíš tady potahalo, tak pětich lidí prostě tady zahrálo, mělo nějakou slušnou, slušnou hru. Vrkneme se teda na druhý replay, který bude na Yukonu, nebude to zase žádná úplně extra zajímavá hra, či, je to čistě. Za první to je první hra na, na této tý mapě, vůbec jsem netušil, co to je za mapu. Nikdy jsem to nehrál. A za druhý jsem neměl čas na to, to, hrát ten tank tolik, aby jsem prostě našel nějakou uh, tři tisícovou hru, abych ji tady prostě se, se s ní předvedl. Uh, podle mě recenze je o tom, jste se o tom tanku něco dozvěděli, viděli ten tank ve hře uh, v play a uh, ne prostě, aby jsem tady dával pěti tisícový hry a podle toho, abyste se rozhodovali samozřejmě. Bylo by to lepší promo pro ten tank, nicméně, co se dá dělat. Uh, já vůbec netuším, co to je za mapu, takže jako rozděl jsem se. Tady vidím, že tam jde Štuk, takže pravděpodobně tady asi někde bude Fronta, protože Štuk bude uh, se, nebo Fronta, tam, že, se nebudou, že tady bude ten Close Fight, protože tamhle vlastně jede dozadu, je tam TDčko, takže tam už asi dál nemám jezdit. Tady jsem teda dal uh, ránu do t 37 No a tady jsem píknul na BKDčko, vidíte 10 stupňů deprese je fakt dobrý, tady zase další člověk, který jako ty smysly vnímání nejsou zase nějaký extra skvělý, <laughs> to ještě uvidíte. No a já jsem se teda rozhodl co tady, tady jsem teda chtěl píknout na tu 25, kde se mi povedla pěkná snapshotová rána, uh, pěkný snapshot se mi tady povedl uh, za 200 s vykřičníkem, bohužel teďkom přijel trošku unlucky rány uh, z mého soudku, ne, ne, ze soudku špatného. Že by tam něco dinglo nebo takhle, uh, uh, nějaký jeho laky rány, a že se do toho zapojí range a takhle. Dvě rány, absolutně, ne, prostě půj. <laughs> dal jsem se teda pouze jednu ránu, mohli tam být nějaký dvě, tři rány do něj, nicméně tam nepokračuju dál, protože tam prostě na mě čekal. tady se dám teda ráno do toho štuka, víte, že to lítá docela pomalu, jo, fakt to lítá jak takový, takový líný to je, no, tady vidíte, prostě VKDčko, tady jako týr 6, týr 6 hráči, prostě jako tohleto, viděl jsem, že vystřelil, tady prostě jako tohleto, prostě, to nemůžete myslet vážně, jako tohleto, jako tohleto, to je takový opičák, to je, bohužel, no, Tady jsem teda uh, dal ránu, on mě naštěstí odrazil, že tady zase prostě výborně a ještě jsem si klikl pravým a ono to prostě proletí zkrz ten tank. Proč ne? Samozřejmě a range se muselo objevit. No a vlastně tady, tady prostě jsem schytal úplně zbytečně ty rány od té 25 a tady o tohle. Měl jsem ještě, mám ještě půlku hapek, tak jsem se chtěl zapojit do boje, nicméně trošku jsem to, trošku jsem to přecenil. No a tady jsem vlastně dostal od tam toho teď dostanu od Arla. No a Uh, tady teda ho dopnu a tady přijede ten Firefly, který měl být mrtvej, protože ten náš tank ho tam někde bral. Uh, bohužel, mohla to být mnohem, mnohem lepší hra, nicméně. Mm, bohužel, zase uh, byly tam unlucky rány. rány na tu T25, tu jednu chápu, tu druhou, to už byla taková trošku divná. Uh, na to VKD to prostě proletilo skrz ně. Já jsem ještě kliknul právě, abychom měl na auto aim. Netuším co se stalo, prostě to proletilo skrz ten tank a. Tím se teda zakončil, kdyby tam teda vyšly ty rány, tak v podstatě jsem mohl mít za prvý víc nastříl, no a za druhý jsem prostě ještě mohl žít. Mohli jsme to tady ještě nějak vyřešit, ale bych rozhodně víc nastříl na to, tak co se dá dělat. No a zakončil jsem teda z 19 29, 26 damage. 20 tisíc vyděláno bez a prémia, s prémiákem by to bylo 40 tisíc. Byla to druhá třída, uh, nastříl jsem ze všech nejvíc, tady jejich tým zase zahrál těžký hovno, uh, jako je zvykem na World of Tanks Blitz a náš tým v celku, v celku to šlo, jsou to týry 6, takže jako beru to, nicméně myslím si, že taky prostě jako, když se jde prostě pod tisíc v šestkách, tak si myslím, že to stejně jako je hodně špatný, jako tady prostě ku podivové KD jsem si myslím, že má tak dvě rány, má 500, ok, ok, beru. No, uh, tohle z toho teda, vzhledem uh, vzhledem tomu, že to je premiový tank, tak se nepodíváme na linii, takže to je ode mě všechno. Já doufám, že se vám recenze líbila, po případě, pokud ano, pop, uh, uh, pokud ano, můžete zanechat like, po případě uh, odběr. Uvidíme se někdy příště, mějte se krásně a uh. čus.